keď si pozrieš na YouTube, a on aj streamoval. Foreste vidíš, Bukvo vidíš to? Je starý Sonar, neviem, či poznáš Sonar Clan. No, poznám, ale... No, tak ja som ho ešte nepotkal na mape, my sme zabili ani jedno ešte, ale co říkají ti, Mirotrex za spolu, takže až ho potkal... Tak on... Počkej, Mirotrex nadáva na Blada, hej? Miro, čo to je malý kid, čo nevie hrať bez kablu. No, ja som toho Blada ešte nepotkal po mape, ešte som nikde nevidel pozadu. Když Blad dostane boltku, tak je buch. Ale fakt, akože on s tou boltkou, to si ešte nevidel také... Počkaj, ja ti skúsim nájsť to video, jak oni natáčali na Revolutione. Sonar proste, to si ešte nevidel, jak sa hrá s boltkou. Akože ja viem strieľať s boltkou, ale toto na Blada nemám ani zďaleka. Počkej, Reza. No? A jak vám to mohli pomoci režimu letadlo, ty vole, když jste v letadlu nebyli. Protože... Že co? Když jste v letadlu nebyli, ne? Prostě si nevšímejte. Vy jste byli rád v letadlu. No, ja tak lítam normálne triskáčem a hraju třeba ve vzduchu, víš co? A ty si z Ostravska, že? Ja som z Ostravska, no ja som z Morávy, kurva, ze Slezska tu piče. Ruda z Ostravy. Ruda, skoro, no. Ja si vždycky myslel, že z papíru triskáč nevyrobím. Co to? Můžu tu, já vás nebudu srát, jsme se celkem v klidu pokecali, tak já jsem vám chtěl poslat fotku, abych vás nasral, ale dobré. Pošli mi fotku toho, jak máte kabel. Ne, ti pošlu fotku s inventářem, já jsem čekal, já jsem se narodil dneska ráno a metalak pičo v holi a říkám do piče, jestli tu ještě jsou, tak jsem v piči. Ale hned jsem dal hoblist s pičo a hned jsem se portoval na spacák do... Můžu vám poslat teďkom, co mám na sobě teďkom, jenom prostě nemůžu poslat do chatu nic, nemám práva. Kamo, ale Bukvo? Ano? Ono to tu zase nie je tak dobré, jak na Nexte. Ne? Na Nexte to máš oveľa viac, ako, ťažíš tu v pohode, ale... Adino. No nejde mi, šel mi, ale já hraju na Wi-Fi, já přísám noťaz, Wi-Fi na žádný kabel a šel mi ten režim letadlo. Já jsem jak by ten kabel vymyslel. Já jsem běžel na oficiálním serveru a objednal jsem smačkou tu M12, vyplo mi to internet a tak nějak, kurva říkám, pičo, běhám půl hodinu po mapě, všichni stojí na místě, nikoho nejde zabít, co to je? A pak říkám, pičo, já hraju bez Wi-Fi, bez netu a všichni tam je takto predo mnou. No a pak jsme nějak vymysleli, že když vypneš internet, tak to nějak uděláš. Takže vím od vás, na koho si mám dávat pozor, jenom Mirotrex a Legion. A ešte Lawson. Lawson a Tropur, kámo. Tropur vypína. Tam jsou zase celý orňáci. To je prdeli, já to nevím. Adino, pošlu odkaz, jo? Jo. Kde teď jsem? Kamo, ako Reza, nechcem byť na vás hnutý, ja som s vami vychádzal dobre, ale keď tam máte zasraného Lawsona a Mirotrexa, tak to sa s vami proste vychádzať nedá. Ja som vedel, že ťa mám počkať na teba, sejmnúť ťa. No na mě, já jsem říkal, proč nepočkali v Metaláku, nebo proč nebombili, když jsem ale nemáš toľko veľa cez 4 rok, to si toľko, s koľkými sme išli my, počkaj, 10, 20, 30, 40, no, 30, 27. No toto mám jenom já u sebe, Kropovrých má další 48 saply, Legi má plný inventář. A to skáva máte toľko saply? Počkej, Legi, tak oni jsou sponzoři. Jaj, že oni to majú častejšie, hej. Sponzor to má předvádný mať saply. Legi tam padal za radom, on nemohl. Legi se odpojil včera večer s plným inventářem, jak jste raidili, tak se vyložil v jiném baráku a přišel on, Legi, ten metalak, on je v tom ztracený. A vysvětlím mi, jak mohol vedieť, že ťa raidujeme tvoj house? To kdyby věděl, Mirotrex má hned vedle metalak, jestli jste si nevšimli, tak to třeba Mirotrex slyšel. No ale my jsme išli úplně na stealth, kamo. On nás tam ani vidět nemohl, my jsme byli skrytí, non-stop. Já fakt nevím, já jsem tu nebyl. Bukvo ide po tebe medveď. Zavolal! Beď ku mne. Aspoň tých 2500 oných nábojov do deviny jsme od vás zobrali? Jo, to jsem nepobral na sebe už, víš co, a to nejde prodat, tak co jsem to neudělal, jsem to nechal. No hej, počúvaj ma, ja chcem ti dať dohodu, hej, keď s Legionárom sa nedá, lebo on nepríde na naše TS-ko, ani mi nedá heslo ku vám, že ak vyhodíte Lawsona... A Mirka. Nie, Mirka necháme. Mirko, ja som počul, že on má slabý internet strašne. Slabý že môže byť, že mu to laguje internet. Miro mi říkal, že nikdy nevytáhol kabel, ani jedno ešte. No tak môže byť, že on má slabý internet, že preto mu to tak laguje. Adino, honem u cesty 2 dropy.
Vím, že Lawson tahá a Legi třeba jednou za 5 kg. Když vidíš Legi, odpojil se legionář a pak tě zabije. Onem pofrujem tam. Takže... No a ono, vieš čo, ja akože nemám s tým problém, keď ho vyhodíte Lawsona, to my vás necháme na pokoji, ale akože... No tak... Vieš, lebo tu Lawson je len sere to, dobre, pokiaľ nie si drzí, akože ja si nechám aj zo seba srandu robiť, a akože posrandujem, je to jedno, ale... Mne ide o to, že proste mňa sere ten Lawson, lebo... Raz dostal ban na CSGOčku už, za aimbota. A teraz príde a tu bude strúhať veľkého frajera, pritom keď nevidel, že kde som, tak som ho späť 200 padinov na 100 metrov, len tak si sfúkol jak nič. 3 rany proste. Ber ten zadník, když tak, prosím, ja ho stratím bez tak. Buku, ako je to dosť, len tu musíš non-stop behať. Ako kde je Rezol? Tady jdeš tady nahoru, pak jdeš dolů. A takhle to jde. A tak tu s tím nic nezrobíš s tím Lawsonem, tu armíni mají v piči. Ty jsi narval do klanu 16 lidí, nic ti nikdo neudělal, přitom se poslal screen, poslalo se všechno, psalo se Paradiseovi, nic s tím neudělal. Tahaj tu kabel, on s tím nic nedělá. Tady vole já jsem šel tady před hlavníma dveřma, všude to je zabán, tady se s tím nic neudělá. Tady vole, i kdybys měl ABčko nějaké, tak ti nikdo nic neudělá. Takže to je na piču, jakože to dáš nám jeden zapli. Já mám jenom 2 tropourých mal jsem, řekni tropourovi. Možná 9 už. Ten nám je nedá. Ja by som rád nalali s horňakmi, ja som s vami nalali ešte vo Forsaken, ale Lawson je strašná zasraná lama. Mně se tropour, on je tak tropour je vysraný, on je s náma v klanu, on nám ještě nic nedal, on má svůj baráček, tam má 8 saply, 34. Počúvaj, a kde má barák? Keď nám povieš, že my nemáme problém, keď ho a dať vám polovičku. Já si kde má barák, tak to, že v klanu, tak to zase nebudu říkat. Počuj, vieš, prečo sme my s vami zrušili Ali a išli sme ku Gedrekmu? Kvôli ale tomu, tak že Lawson a Miro... On se nedozví prostě, kdo... Hledaj za vec, preto sme s vami zrušili a Ali išli ku Gedrektom. Kvôli tomu, že vy keď ste tu neboli, tak Lawson a Miro nás non-stop raidovali. Hlavne, že ten Legi s nami chcel mať veľké Ali a Miro a Lawson proste kedy mohli prišli k nám a zabíjali nás non-stop. A ešte čuráci ťahali kable, posledné hovna. Já chci žít non-stop a tím, kdo přijde, mám se prát. Neměl. Ale to, že ne. Na to si zvykej rezovat se trochu napíš. A dívali jste se na small splash ve dveřích? Hej, ale my jsme jich zničili se štípkami. Aha, tam jsem teď nechal nějaké věci. A čo si tam, co jsme v small splashoch? Ve small splashoch byly vždycky C4, granáty a saply, takže já nevím, jestli tam něco nezbylo. Granáty totiž, granáty jsem žádné nemohl se dostali, kamo, jsme mohli rozbíjat stěny. A jak se to dá rozbít tak, aby si nerozbil small splash, dá se to vůbec? Jo, dá. To musíš sekat. Musíš sekat. Bych vám to ukázal jenom potom, když to se těžko vysvětlili. Nie, tak čo ty povieš na to, na ten mier taký? A tak jako mě to baví se s váma střílet, jenom kdyby to bylo čistě, bez káblu, bez vole, no kamo, ja si môžem prisahať, že ja žiaden kabel nepoužívam. Že my kabele a boty a sračky. Ja mám kabel! A ja mám kabel z internetu, ale... Kabel mám aj ja, ale to neťahám. Já mám Wi-Fi, no. A i kabel, můžu mít. Režim letadlo šel, no, ale už mi nejde. Jestli ho tam zapomněl. Jednou tak skvětě. Jako, já to dělám skrz skill, já vytahuju kabel, ale když z umrtí mám si dragě. Unde ho kydá, blbý ho. Vole, já když někoho zabiju, já mám Vánoce. A když jsem zabil ten 16. a já se posral, no ale. Asi ma nezabiješ, kamarád. Ale ty si tam byl nebylo ještě v tom baráku, ty jsi nemohl holu nebo tak? Ne, já jsem prostě, já jsem byl dřevěným. Potom si nastal nějaký zmatek, vole, jak jsem se jako tam naportoval jako kot, pak jsem šel toho dřevěným a nehl jsem si. Ale vole, to během momentu, vole, já prostě se připojím a vy zrovna hodím. A kdo tě bude kryt? Ale to já jsem se tam dostal sám a já jsem běžel a kurva říkám dveře žádné, tak jsem čuměl do beden, ne? A najednou jak čumím do beden, vidím se celou ledu a říkám dobré Legi, Lawsone, nebo kdo to Legi, už jste tu se mnou, teď se pědám píčo, to není jméno Legi ani Lawson, tam je nějaké Forest, kurva. Tak zvedl hlavu, vystřelil jsem tak dvakrát maximálně, už jsem to dole, říkám píčo, tam je Forest, kurva.
A já jsem myslel, že to byl někdo už od nás. Říkám, pojďte se podívat do těch beden, je tu tak 100 beden, čumte do všech beden, já nevím. Já už jsem tam něco viděl u schodů. Koukněte se tež, vole, a